Zdravíčko, dámy a pánové, ten řev v pozadí, to jsou moje kozy. A to rozmazaný za mnou, to je Helga. A Helze skončila technická kontrola. A je třeba ji udělat. A nebude to jen tak. Helga je totiž třeba korozivně ošetřit, ne vyvařit, a jenom ošetřit, ale je třeba udělat ruční brzdu, zadní brzdy, zkontrolovat celkově technický stav a možná ji poladit ještě trošku designově. No, a my na to právě jdeme. My jsme se pokusili zvednout Helgu do vzduchu, ale vybrali jsme se na to nevhodný terén, takže přišel strach pádu. A jak víte, tak my na předku máme vlastně hotovo. Máme nový ložisko, máme nový šroubikol, tenhle si osobně myslím, že vypadá nedotažený. Máme nový kotouče, destičky a prostě ten předek je tak nějak hotový. I přesto tam teda něco šíleně mlátí a netuším co. Ale my potřebujeme vyřešit zadek, protože tam se nám utrhlo. Táhlo ruční brzdy. Zadní brzdy jsou, no jak to říct, ježišmarja, tady jsem to udělal takhle přes tu díru, jak je to horší, než to vypadalo. Yeah. Vidíš to? Ty král. Neukazuj to, ty vole. To jsem s tím měl, jo. Pro brzdí předek, vole. A vy jste vyjeli někde nějakou, jo, to bere barvu z těch nájezdů. Máme, vole, zebru. No nicméně rozhodl jsem se, že to zvedneme tamhle. No někde tamhle to zvedneme. No podval ti nešoupu. No druhá věc je, ještě že v tomto videu jdeme dělat ten podval, ten totiž taky nemá technickou. No to ne. Hele, já s tímhle sjedu a přenesem ty nájezdy dolů. A asi takhle v tomhle, anebo takhle to uděláme. Asi teda takhle to zkusíme jí zvednout. No, chtěl jsi to sem. No, tady to nefunguje, no, podle tady představ. Nefunguje. Tak jo. Co? Nesmíš, Charlie. Ty vole, teď je to jak do Scanie, čověče. A nechali jste otevřený okýnka v obě dvě, víte to? Málem jsem vlastně. No, otevíral. Málem jsem si spadnul. Prej couvej, volant křivě, já jsem na rovných nájezdech, vole. Jo, takhle on je vyčuraný. Hele, jak je vyčuraný. Já nevím, kde to zvednem, ty vole. No musíme tam někde na podíl, no. Ty vole. Kozy na to čumí, soused si veze prdel. Děláme jí naopak. Ty vole, hele ho. Tak. Tak, než to budeme zvedat, tak přišla fáze povolení kol. Víme, jak to dopadlo vepředu. Takže jsme to dělali několik dní, zničili jsme na tom všechny ráčny a kupovali jsme nový šrouby, potom co to kluci brigádnický dotahávali trhákem a trubkou. Tak jsem zvědavý, jak to půjde na zadku, no. Tady to v těch pičo bude úplně to samý, vole.
To jsem teda jako nadšený. Bude po prdeli. Ty vole, to je jenom na kvaltu. Tam nemáš palek? Na druhém kole? Nemám. A to nemůžu přehodit přes kolo, ne? Hele, ty vole. Dobrý. Jeden z pěti. Z deseti. Čáli, tak ty jsi magor, ty vole. Vůbec nevíš, ty vole, že málem přišel o život. Ty jo, sousede, ty si tady dala ty špalky, takže se možná dáme tu packu. No. Tak repete. Ne. No jo, tak. To je ta důvěra. Ale já si myslím, že docela stabilní, vole. Tomuhle by věřil každý. Bezpečák by tady byl úplně... Ve svůj živlovej. Kurva, musím udělat pořádnou pojistku. Ale počkej, až tak měsíc, jo, to pořádně platí. Ale tady to není životní, tady to musíš na blbost. Čo? Asi ne. Ty krávo. Můžete jeden? Jo. Já nebudu říkat, kolik jsem letěl pro toho favorita, a měl jsem na tacháči. Ještě, že nefunguje ten tachograf, viď? Nějak bys si šel podívat, viď? Ty král. Ty jsou, viď? Hmm. Já už jdu, on se teďka musí zpamatovat. Já se vázu. To je styl zabrzdění kola. Dřevěný špalek brzdí lépe než brzdy. Dal jsi jí? To jo. Máš za to, že stočil doprava, vole. To je karma. Vole, já ty brigádníky zabiju. Jaký? No vás dva za chvíli. Tak tady to už neubrzdím. No v první řadě pojde kdo? Pojď tlačí na špalek, já... Budete se tomu smát? Budete na pekáč, vole. Tak jdeme. Jsi vybral blbý období na toto dělo. Horko, veď. To je furt zima, horko. Hele, to druhá strana ještě horší a ještě jsme zjistili, že je vychcenej tlumič, no. Opak to táhlo ještě. No táhlo tý ručky, bude ještě zajímavíš. Když si sem lehnu, což jsem tady úplně nerad. Tak. Ty král, tohle to celý je třeba řádně ošetřit. Ale to je ten nástřik prostě, já to říkal, vole. To je přesně ono. Mně to pod tím, vole, hele. Úplně k hovnu. Teď jsem fakt naštvaný, ty vole, protože tehdy mi to bylo jedno. Tehdy jsem řekl, mně to přijde jako kravina, ale bylo mi to buř. A teď, vole, teď už mi to jedno není. Jeden ten nosník, já mám za to, že tenhle máme úplně nový. A nebo je to tam ten děravej? Těžko říct, který to byl, no. Jeden se tu vyvařoval, ale zhora. Jak to vypadá tady? No ty krávo.
Jo. Jo, super. Super. Helgo, Helgo. Nestraž mej. Jo, tady to se vyvařovalo. Ty hořejšky, no. Teď už to schytali ty spotky. Jampi dumpi dampi dam. A tady to taky všechno jistí binder, ty vole. Já soused na to jde takticky. Prostřik. No. Ty krás, ale jak tady to s toho sundáme? Co vůbec ne, jak tohle sundáme, ty vole. Ty krám, tady ta patlanina, no ty vole. To je mazec. Fuj. Nevidím. Já taky ne. Tady to zkusíme stahovákem, no ale... Pak tam nějak navařit, vole. Teď to zatuhlo jako kretén. To je švanda tohle. Budu měnit i ten druhý tlumeči tu ten, nebo jenom jeden? Oba dva. A ty teď nepovoluj, rozebere on ty brzdy. No to je nádhera. Co když jedem, vole, tak musíme znečišťovat prostředí, protože to musí odpadávat kusy auta, vole. Nic moc, sousedka. To jsem odhák teďka, to musíme právě sundat, že jo. Že tady se urvala matka. Je to na tom zatuhlý, tuto se hejbe, to je táhlo ručky, zatáhne to vlastně za lano vody, tady to. No, a ještě se to vlastně pak samo nějak musí vracet, takže tady chybí někde pružinka. Myslím si, že tady. Tuhle si viděl? No, taky pěkná. No nic. A tamhle to držáte v rezervi, tyhle, tady taky. No je to všude. No a to práce dost. Koukám držák v rezervi se vařil. Tady už je to vařený všechno polné tak dvakrát. I to, tady to nenově, podle mě, to přijde. To... To ještě nemá ani korozi na sobě. Ne, protože to už je ta nástavba, že jo, hliníková, ta nezrezne, to bude vypadat furt hezky. To je jediný, co na tom autě má právě cenu. To se šroubuješ a hodíš to na jiný auto a jdeš dál, že jo. Vyhodíš auto s motorem, kabínu a tohle to na to šlehneš, seženeš jinou tu konstrukci a karoserii a jedeš. To není taková prdel. Zuse, tak kde máš ty destičky? Vydrž. Jo. A ta by ještě jezdila, ne? Nebo myslíš? Jo, ještě jo. Že jo? No, byly horší. Jo, pak mi jsem na tom zásadně líp teda, no. Ale ty už máme objednaný jaky, takže když už, tak už. Takže demontáž, nebo zatím ne. Klidně. Nafotit a demontovat. Tu máš venku. Tak, soused rozebral jednu stranu. A neže Helga je jenom katastrofa. Jak neskládám. Doufám, že jsi udělal fotku třeba, jak to bylo, vole. Tady pak vyfoukáme vzduchem, očistíme, nastříkáme Xintexem ten štít. Jo? Tak jo.
to nafocený. Dobrá. Bude sranda. To bude. To je sundat možná ložisko, ne? Ideálně. No. Pro ten lepší přístup, jo. Protože tady máš... To jsou tam... No, vím ty. Ale oni tam půjdou dobře, možná. Uvidíme. Uvidíme. Hlavně budeš muset odpojit pružinky, abys to převlík. Že já bych ho možná radši vyndal. Tak je o to, jak taková věc půjde povolit a jak půjde dolů a tedy. A nehučí třeba, otoč s ním, když jsi špinavý. Plně nezní nějak špatně. Nic. Ale preventivně ho koupíš, víc. Ach jo. Nicméně já jsem chtěl říct, že je třeba tady sundat ještě tadyhle brzdy a pakny a kola. A budu si kupovat kola, gumy. Gumy asi chápete proč. A disky asi taky chápete proč. A pakny, protože už se prostě dlouho nedělali. A to prostě musí brzdit a vím, že to nebrzdí. Takže jo, tak nula to třeba já. To je to, jak jsou schnělý ty štíty zatím, ty vole. To asi nepůjde jen tak sehnat hlavně. Nebo těžko říct, kdyby člověk věděl nějaký označený nápravy nebo něco, vole. To víš. Taťka měl pravdu, že to takhle půjde. Ty vole, ale oni nejsou špatně, vej. Nejsou zase různě, někdy vypadá, že jsou nový, ne? Ty vole, tomu není moc. Tak bych udělal jenom takovou revizi všude, i když ty štíty zase, ale to víš, to stejně nevím, jako nevyměním ty štíty. No seřídil bych je, udělal bych takovou revizi, že by se to vyfoukalo, namazalo. No třeba. Bude reálně, jako ty pakny na tom nejsou blbě. No zkontrolujeme všechny čtyři, no. Podle toho se uvidí. Lanovody jsou taky jako měněný nedávno, jo. A nevypadá, že by byly někde nabobtnalý nebo tak. Jako u Kuldy jsme měnili pravidelně každý rok. Jenomže ten podval jezdil taky pravidelně každý, vole, týden 1000 kilometrů, že jo. Tak teď tady řešíme zrovna, že tady na tom nám nejde sundat ten buben a tady jsem si všiml, že dostal lanovod nějaký drbanec. Zaostříš? A on jak jakhle vohlej ten lanovod, tak on nechce zalézt, že do toho, jinak by mu nic nebylo. A tu ty dva jsou zrezlí a tu ty dva jsou čistí. Ale ty těsnící gumičky, no. Tak jako jsem vám zjistil, takovou nemilou věc, jo. Ty štíty, který tadyhle třeba sotva drží tu paknu, tak jsou součástí té nápravy. Takže vy, když to chcete vlastně vyměnit, no to ne. To snad ne, ne, ty vole. Jako vážně celou nápravu. Ty krávo. Tak to normálně, vole, snad jako vyvaříme, ty vole, vystužíme, nebo já nevím, vole. No jenom, že tady skoro nedrží už ani držák těch paken, ty vole. Já jdu točit moji první reakci, je to fakt jako 2 vteřiny potom, co jsem se dozvěděl, co stojí jedna ta náprava. Tak schválně, povídej. Typni.
Je to jenom kus trubky, vole, nevím ani, jestli jsou na tom vůbec bubny a pakny, ale to bych řekl, že jo. 10. Karle? Kolik pasy myslíš, že stojí taková náprava na podval? 1. 4 stávala na Agorovsku. Na káru. Na podval takových 15. 71 tisíc daní. Co? Hm? Koupíš nový podval. Máš nový podval. To koupíš nový podval, no. Přesně tak. Ty král. To si děláte prdel, ne? A proč jako nápravu? Těm štítům? Jenom kvůli těm pojebaným štítům, vole. Ono nekoupí samostatný štíty. Oni jsou přivařený na tom rameni. Aha, ale... Zkoušel jsi samostatný rameno? Jestli třeba... Už se na to podívám, ale jak se tohle repasuje, vyndává a dělá to, já netuším, vole. Má cenu to opravovat, nebo je lepší to sežrotovat? No, asi už jo, vole. Nebo to někomu dát? Takhle jak je to? Taky podval. Tak jsem ještě teďka koukal, že se dají sehnat jako jenom ty jednotky, vlastně ta tyč s tím ložiskem a s tím, ale bohužel na Alko jsou. Ne, to říkám do videa. A na Knot nejsou. A i tak na Alko stojí 14 002. Co to ne? To ne. No pohledáme, no. Uvidíme. Vidím to na příspěvek. Na Facebook. Tam bude nějaký chytrý. Dlouhodobými partnery videa jsou MRO Auto autodíly, včetně olejů PMO, CBIA.cz, prověření historie vozidla pomocí VIN-kódu, BB Company, celopolepy, leštění a čištění interiéru. Odkazy na partnery, včetně slevových kódů, naleznete v popisku videa. Tak, teď jsem zkoumal ještě, napsal jsem na Taháme.cz, zkoumal jsem ještě ty nápravy. Možná, jak by řekla Marťa, když jsi idiot, tak si zatleskej. Možná ta náprava není až takový randál, protože já jsem automaticky klikl na 3,5 tuny, blablabla. Přitom tohle je 2,5 tuna, ten podval. Ale to je na jednu nápravu, takže 1250 kilo jedna náprava a ne 3,5 tuny, že jo. Bobine, debile. Já si jdu změřit rozteč tady. A je to 5 díra, 5x112. To já ale rozhodně mám 5x112. A tak to je jedno, z toho bych kupoval disky. Já mám tak 5x100, teda, no. To je nějaký úplně debilismus. Hele, jdu to změřit. Od díry k díře, od úchytku k úchytu. Tak, úchyt někde tady. A to je kolik? Jo, jenomže já mám od úchytu k úchytu nějakých 130. Ty vole. To je blbý. Čau. No, 130. No to je blbý. To tam nejsou takovýhle nápravy vůbec. Tak, včerejší trable s podvalem. Vůbec vám nevím, hoši. Nakonec teda dobrý, plašil jsem, ale i tak jo. 15 000 jedna náprava. V obě dvě 30 tisíc, plus nějaký disky, kdyby stály po 15 stovkách, tak to je 6 tisíc, to je 36 tisíc. Nějaký gumy, když budou stát po 2 tisících, to je 8 tisíc, tak to je 44 tisíc. Lanovody, to je minimálně 2,5, 46,5.
nějaký detaily tam, možná novou tu rezervu, 50 hadrů oprava. Hm. 50 hadrů tak, aby to bylo jakoby úplně celý nový, no. Jinak jako dá se prej, že někdo pošle ty štíty a musí se navařit úplně přesně v té ose. Ale prostě no, je to... To je na hovno. To je na hovno. No budu o tom přemýšlet, ale vypadá to, že podval teda půjde do světa, protože já ho skoro nevyužil. Už. Na druhou stranu je to zase škoda, jo. Hele, uděláme. Tyhle ty podvaly se prodávají za 70-80, jo, když jsou. Jsou na tom stavem dost podobně, mimochodem, kolikrát. Když mi za ně někdo má 25, tak si pro něj může přijet a je jeho. Tak, jak je teď. Poskládám ho samozřejmě, aby odjel. Normálně se tam dají zpátky bubny, přitáhnou se disky. Normálně jezdí, ale bude bez technický teda, no. Každopádně. A nebo ho někomu můžu dovést na otahovce samozřejmě. Hele, jestli je mezi vámi někdo, kdo by ten podval chtěl za 25 tisíc. Tak ho asi dám. Trošku s brekem, možná si to ještě rozmyslím, když bude tohle video zveřejněný, ale zatím to platí, ta nabídka. No a nám mezi tím přišli, ty vole, za 25 nejsem vůl. Trochu jo, no. No to jo. No jo, necháme to tak. Mezi tím nám přišli nový kotouče na Helgu, sada čelistí, sada destiček. Ale než to tam začneme valit, tak je třeba obrousit štít, vyfoukat vzduchem hezky, promazat tady to táhlo od té ručky, ono teda funguje dobře, koukám. A to je jedno, promazat, očistit, nastříkat, Xintex, jak jinak, a začít skládat pakny. Co si budeme, ty štíty by tady taky už chtěli, ale ještě good, ještě to není zase taková tragédie. Tak jo, takže před a za chvíli bude po. Mám Káju, mám ho rád, Kája je domácí kamarád. Rozhodl jsem se, drž zobák, rozhodl jsem se, že musí dolů ty ložiska. Ty vole, ta Líza, ale to je hrozný hormon splašený. Dělá to Líza? Líza řve, co ti je? No a teď dělá, že neumí křičet, vole. Koukám. Ty vole, to asi arbeit mzí. No nic. Hele. Já si myslím, že to bude hrozně silou dotažení, proto jsem si tě zavolal. A já včera, jak povoloval ty kola, tak mě zase zašelo škubat do toho srdíčka večer. Takže budeš povolovat. Takže musíš schodit tu krytku, najít voříšek a udělat a povolit to. Jdeme na to. Hm? Já to já vím, to je dobrý. Já ti budu fandit, jo? Super. Chceš? Nebo ti to můžu odpočítat, třeba říkat. Ej, rup. Hele, a máš na záchodě, když tak dostal těku, abych se začal utřít. No, máme, neboj. Myslíš, že ten nástavec je dobrý? Nevím, tak jinak se tam nedostanu, veď zase. Já ti o to kecat nebudu. Hej, rup. Ty vole. A to ještě šlo, ne? Ty máš toho strachu. To jsi se ani nezatřepal, nebo jo? Ne, ani jsem se nepadl. Ty vole, ještě ani třes nepřišel. Co by modlil, aby to ložisko šlo vyndat, aniž by se celý rozpadlo na sračky. Ne, já nechci zase jezdit na pohotovost, vole, a EKG a infark, ne, Instagram, vidíš, jak už jsem zblblej, vole, já jsem influencent, vole, že už místo infarktu říkám, vole, Instagram, vole. Kájo, nechceš podval v topu? Ne,
nechce po dva stopu. Za 25 ho nechám. Čemu mi by byl? No zapasata je jenom taková hezká ozdoba, ne? Jo, to je jedině, tak obrny motyčkové. No to je pravda, a tomu ale za 35. To jsi zlatnej, za 40. Za 40, veď, radši nastříkáme ty štíty a... Jo, tady to pruží kraper víc. Jo, ty jsi neměl tjupku. Ne, měl tjupku. No, bez tjupky blázne ani tjuk. Já tady nestojí nože, když vystřelí, jak dostanu takový dílo. To nevydržela ráč, no? Nevydržela. Doufám. Jo, čeče, ty hele, ještě že mi Martě k těm Vánocům tu sadu koupila, viď? Co po bysme dělali? Nic, od vás by co jenom. Taky pravda, proč já se s ním vlastně seru, viď? Proč já to nevozím někam na opravu? Mechanik to bude vozit jinam. To je nejlepší. Ty vole, některý auto už bych... U to vážou jako byla svojí jenom bosa, no? No, no. V topu furt. Ale jako upřímně některý ty opravdu už bych nejradši vozil někam, se s tím jebe někdo jiný, ty vole. Jenomže když pak zase vím, kolik si za to řekne, vole, no tak to ani hovno, vole, to radši zaplatím vás. Tak, soused už tady montuje pakny, nový. A tohle funguje jak teď? No podle, to vůbec nevím, jak to funguje. Rozebral bych druhou stranu, jestli je to tam stejně. Je možný, že se to prostě nenastavuje teda. Jestli jsi to takhle vyndal. A holce to bude ladit jenom na lanovodech. Víš, potom tady ze spoda. Na což právě teďka jdu. Ufám, že jsem nikam nevysral pes mezi tím, vole. To bych ho ještě, vole, dodělal. Já, ty vole, mi bolí ty žebra. Ale nic, já jsem včera, jak jsme půl lety kola, tak mě zase tahá tady to, ne, jak jsem s tím byl v té nemocnici, vole. A jsem rád, že se v posteli otočím, no. Nevím, co mi to teďka, vole. No, soulož, tak když máš hodnou manželku, tak to jde. Hele, tady to jsem zvědavý, jak dostanu dolů, ty vole. Ošetřit, oškrvat. Tadyhle to. Ty králo. To má jakhle hoře? Asi ne, ale. Ne. Já mám radši do nějaký bol s vodou. Jde nahoru. Dnes mi něco kápne do ksichtu z té sračky. No, aspoň to bude prohřátý, ne? Nebudete tomu věřit? Povedlo se mi vyndat tohle. Soused už finišuje s levou stranou brzd. Všechno to děláme tak nějak jako do hezka, páč je to pro nás. Jinak to šulíme. No, ty to děláš zatím do hnusna teda. No, já si myslím. Ty vole, co pas tam našel za díru? Ne, tady? Možná se s tím zas tak moc neseru, vole. Jdi tu jenom škrabu. Ty kálo. No dal jsi tam dolů toho pravýho, no. No a já jdu tále ještě, ježiši. No bylo se rumí, že tam nejdem auce. A části co? Jak to, že nebyly, to jsme byli domluveni. To jsme nebyli. Ty si řekl, že je tě to jedno. No, no je mi to. Teď netoč, teď je manželská hádka. Je mi to jedno, radši. Picnu, hele. Ježiši, ty tam zhubneš, takový pohory. Je, to je tůra. Ono to jde, viď? Už se to jde, no. Jak máme i kuchyňku? No to doufám, že mi někdo bude vařit. Není tím, že to je to, co je to.
To byl ten první. Takže bych nevrtal, ty vole. No, on si to bere, hele, to jsou krásný špony. Jo, ideální do kusy. Právě. Tak mi to řekni, dokud jsem pod tím autem. A když už jsem na straně, tak nějak obecně. No, tak já nechci, že to probíra, když jsem na straně. No já se nechci uklidnit a pak se znovu nasrat. Vždyť myslíš tam trošku na mě, ne? Aspoň trošku. I když jsem řekl, dělej si co chceš, tak... Tak se musím pochválit. Hele, jak jsem to hezky udělal. A jak to všechno funguje. Parádně. Co, hele, všechno rozejmaný. Tadyhle jsem to vyřešil bez svařování, funkčně, namazaný, ošetřený. Nová pružina, paink, paink. Tady už je to připravený, to se taky ošetřilo, udělám, tady se to namaže. Jo. Mám z toho radost, reálně. Funkčně a hezky. Fakt dobrý, ty vole. Jak je tam ten lanovod záklej? Když bych já s ním hejbnul teďka, tak ti můžu ho věcvaknout? Nebo nemůžu? Nemůžeš, ne, jakoby tady dole, co podíváš. Tak snad na té druhé straně fakt správně. Je. Ještě jsem ho tam měl tady nahoře a dostával jsem ho dolů. OK. Tak nám se blíží konec pracovní doby brigádníků. A máme teda hotový brzdy, nemáme zatáhlý lanovody. A máme skoro doošetřený spodek. My jsme spodek celý oškrabali, co šlo prostě dráťákem, žádnou jako profi. Je to spíš taková záchrana. Ale na druhou stranu ten Xintex to docela statečně zastavuje. Myslím si, že takhle to nevypadá už vůbec zle. Pak ještě dostříkám jenom tady, aby to spíš zledově, protože tady to úplně nepotřebuje, to je docela dobrý. Jenom ten nástřik, co na tom je, prostě takovej, že se loupe. No, pak se zapojí lanovody, seřídí se ručka a Helga je jakoby na technickou ready, s tím, že teda jeden blinker prý neblinká. Takže to se spíš vymění jenom žárovka. Ale to jsem ti hlásil. Já vím, no teď to taky hlásím, ne? A tadyhle se asi strhla matka, ale teď to podle mě funguje, tak nevím. Ale to se prostě jednou za čas strhne, no. Takže tak, pro dnešek padla. Podvala si prodám. Jo. Tak. Helga je hotová, připravená, nastříkaná, krásná, zrenovovaná, trošku děravá, s novýma brzdama. A já jsem jedenkrát zatáhl za ruční brzdu a na levé straně se vyhákl lanovod spaken. Takže repete. No, není to super? Co vy na to? No nicméně, s tím už já zatěžovat nebudu. Tam prostě se něco stalo špatně. Já jsem ještě takovou jako... takovou uchylku. Nastříkal jsem disky na černo, protože byly schnilý jako prase. Takže máme černý disky. Já jsem jiný spray nenašel. Nebudu se k tomu vyjadřovat radši. Jo. A hele, jak jsou fešácký. No a tím jsme se dostali na konec tohoto dílu. Já mám přeju hezký prázdniny. Držte Helze pěsti, aby prošla STKčkem. My ještě vyleštíme pak tohle světlo. Doladíme ten blinker, ale myslím si, že do videa už je to tak nějak všechno.
Já se z té do Helgy chci ještě pouštět možná víc, ale to uvidíme, jak to jde časově. Možná to bude až někdy ke konci léta. Oh, tak jo, já jdu nasadit kolo, jedno, druhý, ne, to se bude rozebírat. A děkuju vám za sledování, vy se mějte krásně a příště se na viděnou. Čusem.